přidám opět jednu rekordní pecku, že na potomka není nikdy pozdě, tak o tom se přesvědčil a nás taky kysáci indický stařík, který se ve 94 letech stal poprvé otcem. Více o téhle kuriozitě už reportér Lukáš Miller. Nejstaršímu tatínkovi na světě porodila před pár dny zdravého klučinu jeho žena. Ta je oproti svému muži stále mladice, má jen něco přes 50 let. Ačkoliv se to doktorům příliš nezdá, šťastný taťulda je o svém otcovství pevně přesvědčen. Svou úctyhodnou výkonnost cipí udržuje tím, že denně spořádá půl kila másla a zapije ho 3 litry mléka. Rekordní pár navíc doufá, že by svému synáčkovi nadělili příští rok ještě sestřičku nebo bratříčka. Tak držíme palce. Pro Rádio KIS Morava, Lukáš Miller.